Uskoč! Bouchni! Střílej! Střílej! Ne, uskoč, uskoč! Natáhni to pořádně! Zapalo! Zapal ho! Já teďko nevím, jestli mám puštěnou tu kameru, protože jsem se zadíval a zahrál do téhle pařbičky. A jenom se podívejte, jak to vypadá. Ne, kecám, vím, že to celou dobu natáčím, ale podívejte se na to, podívejte! O tom prostě nešel nenatočit další díl PlayStation TV. A mimochodem jsem se dneska rozhodl, že zkusím natočit krátkou verzi PlayStation TV. Takže jdeme na to. Vyplatí se koupit si DLCčko k Horizon Zero Dawn, který se prodává na PlayStation Store za 549 korun? Ano, vyplatí. Díky za pozornost a mějte se u dalšího dílu. Čau! PS4 for the players. Ne, teď už vážně. Máme před sebou DLC k akční pece Horizon Zero Dawn a je mi jasný, že první věc, která vás napadne, je něco ve smyslu. No a kolik tam toho je? Stojí to za to? To je zase nějaká ta nastavovaná kaše, viď? Já přesně vím, že to zapnu a za chvíli to zase vypnu a 5 kg v háji. Takže, pokud si myslíte, že povečeříte nové CODčko a tuhle pařbičku si necháte jako desert, jak už je na dobrou noc, tak vás musím zastavit. Tohle opravdu nebude na hodinku. Pokud jste hráli původní Horizon Zero Dawn, tak víte, že to není zrovna malá hra. A abyste ji kompletně dohráli, tedy s vedlejšíma questama, musíte si vyhradit asi tak 40 hodin. Jo, a na samostatnou kampaň cca 20 hodin. Proto jsme si tak nějak říkali, že mistři ze studia Guerrilla Games nám dají pořádnou nálož i v prvním DLC. A ano, stalo se tak. DLC vám nadělí zhruba 10 až 20 hodin čistého času při kompletním prozkoumávání. Proč 10 až 20? Záleží totiž na levelu vaší Eloy. Pokud vstoupíte do oblasti The Cut, kde se DLC odehrává ve vysokém levelu, budete hru procházet rychleji. No a pokud přinížím, tak samozřejmě, světe div se, pomaleji. Je důležitý si říct, že do dotkat se doporučuje vkročit při levelu 30. Okay, time to climb up to its head. Kromě nové oblasti, které je teda úkrutná zima a nového příběhu, vám hra nabízí také nové roboty, zbraně, vybavení, outfity a dovednostní strom. Pokud si myslíte, že do DLCčka naběhnete jako Sandokan a všechno to tam rychle vykosíte, tak vás musím zklamat. Nejednou jsem se zapotil a chvílemi mi bojové scény připomínaly spíš Bloodborne. Šíp, úskok, úder, úskok, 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 smrt. Příběh se dá ve zkratce představit asi tak, že na domorodce útočí neznámá síla a vaším úkolem je tu sílu najít, zničit a kmeny spasit. Jenže tady primitivnost vyprávění končí. Můžete se prostě těšit na příběh plný napětí a zvratů. K tomu všemu navíc nahodíte super nový ohos, který v původní hře neseženete a zároveň budete mít v ruce krom starého dobrého luku další cool zbraně. Asi jsem to neřekl dost jasně. Vezměte si dovolenou nebo přestaňte chodit do školy. Zasněžená divočina vás totiž uchvátí. Jo, a ještě takový bonus. Vlastníte-li konzoli PlayStation 4 Pro a zároveň máte 4K televizi, tak se máte na co těšit. Hra je totiž speciálně vylepšená právě pro PlayStation 4 Pro. Fun facts. Pokud jste se začali oblíkat, že pro hru vyrazíte do obchodu, musím vás zastavit. Hra je k dispozici pouze digitálně, takže žádný krabičky, ale honem na PlayStation Store. Ne, nevychází to ani na počítač, ani na ostatní konzole. Horizon je prostě exkluzivita pro PlayStation 4. A mimochodem ten původní Horizon, to je jeden z titulů, kvůli kterýmu si tu konzoli kupujete. A k hraní potřebujete původní hru, ale to je úplně v pohodě, protože každý máte doma původní hru. Že jo? Počkej, co koukáš? Ty ji nemáš? Pokud máte rádi fotografie a chcete vytvářet nějaké dechberoucí herní záběry, Horizon Zero Dawn vám to umožní, nabízí totiž fotomod. Pokud se ve hře na chvíli zastavíte a omrknete hlavní hrdinku Eloy, no, zjistíte, že je to celkem kočka. Díky za zhlédnutí dalšího dílu PlayStation TV a teď mě omluvte. Musím se trošku oblíknout, protože vyrážím za Eloy do The Cut. Trošku to tam prozkoumat. Uvidíme. Čekám, že několikrát zemřu. Ale tak
Ak už to prostě chodí, no, to je život. Mimochodem, vy byste měli taky. PS4 for the players.